place is amazing. The place is amazing. I've never seen such a beautiful university, modern university, and cheerful also university. When I was in the conference room, I wondered if I was in a conference hall or in a music hall. Tak já, když mi zavolali, že zase bude tady ta soutěž těch vysokých škol, těch studentů, já jsem říkal, okamžitě jedu a přerušil jsem svý programy, protože vždycky to setkání s mladými lidmi je osvěžující a přináší řadu nápadů a zvláště v tom cestovním ruchu, já si myslím, že jedeme v takových nějakých uzancích a že by bylo dobré, kdyby se tam více jsme zapojovali mladí lidi, protože pokud se týče kreativity, tak v těch agenturách drtivá většina těch kreativců jsou mladí lidi. Právě protože platforma té konference není tisícehlavá, je to spíše menší konference, tak je právě pozitivní v tom, že je pracovní, že tady může docházet k nějaké skutečné interakci. A to nejenom mezi tím, řekněme, pódiem a posluchači, ale i právě v kuluárech. A vytváří ten prostor toho zastavení se jednou za rok, jednou za půl roku, aby lidi z téhle branže si vyměnili možná v trošku poklidnější atmosféře, než jsou třeba jednání u nás na ministerstvu či na asociacích, aby si vyměnili ve větším poklidu ty názory a možná si právě sdělili, co se daří a jaký nový směr hledá, ať už biznes nebo stát. Z toho Zlína je svým způsobem duch bojovnosti. Jako duch prosadit se, že jo. Proto dneska tady večer bude to finále hokejové ligy, protože ten Zlín, prostě ty kluci jsou motivovaní tím nehmotným, tím duchem toho Zlína a Zlínska, prostě jdou do toho, že myslím si, že EdCamp teď je výborně zorganizovaný po technologické stránce, z hlediska lektorů, nových myšlenek. Jako je to velmi koncentrovaný příliv nové inspirace a nových myšlenek, to potřebuje každý.